Tak, dobrý den. Jak už bylo řečeno, my jsme tým z gymnázia Žďár nad Sázavou. Ještě jednou Anna Koloušková, Matěj Bedrna, Matěj Blažíček, Gabriela Kodisová, Eliška Baděrová a Michaela Urbánková. A rádi bychom vám povyprávěli teď něco o práci na našem na našem projektu Příběhy našich sousedů. Jako první úkol pro náš tým bylo vybrat si pamětníka. Bohužel v našem okolí nebyl nikdo, kdo by nám pro tuto roli přišel vhodný, ale měli jsme štěstí, že pančelka Nováková měla doporučené tři paní a my jsme si tak mohli vybrat. A vybrali jsme si paní Benáckou, a to právě proto, že nás zaujala její práce ve škrobárnách, úspěchy s tím spojené a právě to, že jako první ve Žďáře uvařila bramborové knedlíky z prášku. Další věc, kterou jsme museli udělat, bylo rozdělit si v týmu práci. Nějakou chvíli nám to zabralo, ale nakonec jsme měli reportéry, kameramany, zvukaře a fotografa. Prvním úkolem bylo sehnat si nějakou tu kvalitnější techniku na nahrávání, konkrétně tedy kameru a nahrávací zařízení s mikrofony. Zašli jsme proto za našimi učiteli a ti byli ochotní nám techniku učit a naučit nás s ní pracovat. Tak to, že jsme s kamerou uměli zacházet, jsme si vyzkoušeli předtím, než jsme paní Benáckou navštívili. Kameru jsme sestavili, přidělali jsme stativ, nabili jsme baterky a všechno bylo připravené a funkční. Samozřejmě, jakmile jsme paní Benáckou navštívili, tak se dostavily první komplikace, a to, že se nám baterky začaly hrozně rychle vybíjet, takže jsme je museli v průběhu natáčení nabíjet a ještě jsme jich měli více. A kamera se nám začala po pár minutách z ničeho nic sama od sebe vypínat, takže jsme ji museli hlídat a natáčení znovu a znovu zapínat. To způsobilo to, že jsme měli nahrát jich zhruba 20 videí, pár minutových videí, které jsme nakonec spojovali dohromady a pak také zkracovali. Nakonec taková malá zajímavost, k dispozici jsme měli i nově koupený školní diktafon, který jak byl nový, tak zřejmě nebyl úplně zprovozněný a zvuk nahrával tak slabě, že nebyl použitelný, takže jsme použili pouze zvuk z kamery. To byla trocha technické stránky, ale neméně důležité bylo i vytvoření otázek. Na začátku jsme moc nevěděli, na co se budeme ptát, ale naštěstí nám naše paní učitelka dala spoustu zajímavých informací, ze kterých jsme mohli čerpat. Když jsme poprvé přišli za paní Benáckou, tak nás nepřivítala jenom velkým občerstvením, ale také různými překvapeními. Některé z nich byly třeba forma na mejdlíčka, po případě různé přístroje. Po chvíli rozhovoru jsme ale zjistili, že některé naše otázky nebyly úplně ideální a proto jsme museli za pomoci paní učitelky improvizovat a vymýšlet nové. Také víme, že pro paní Benáckou nebylo úplně jednoduché mluvit na kameru, ale naštěstí jsme to všichni zvládli. Tak nakonec jsme natočili zhruba 3 hodiny záznamu, který jsme hrubě sestříhali na 12-minutové video. Pak přišla ta nejtěžší část, a to vybrat to nejlepší a nejzajímavější. Z něhož jsme sestříhali 5-minutové video. Natáčet rozhovor, jsme šli s vidinou toho, že závěrečné video se bude týkat bramborových knedlíků anebo setkání a pití čaje s panem Hejrovským. Na této fotografii můžete dokonce vidět šálky, ze kterých pili. Už během natáčení jsme si ale začínali uvědomovat, že do videa by to chtělo něco trošičku víc vzrušujícího. A přesně takové jsou vzpomínky paní Benácké na druhou světovou válku. Už jsme tedy věděli, o čem video bude, a mohli jsme se pustit do stříhání. Dokonce jsme i jeli na stříhačský kurz do Jihlavy, ale tam jsme se toho moc nedozvěděli. Stříhání nám tedy moc nešlo, a tudíž nám musel po celou dobu radit náš kamarád a spolužák Eda, který to umí skvěle. Kabinet informatiky se tak stal asi na 2 měsíce stříhačskou dílnou a já myslím, že lepší místo jsme najít nemohli. Ačkoliv jsme tedy měli dost natočeného materiálu, tak jsme se potřebovali opřít také o nějaké dobové fotografie a tak jsme zašli za pracovníky regionálního muzea, kteří nám v naší prosbě nahlédnout do archivu tvrze a použít některé fotky vyhověli.
Video jsme tak měli úspěšně sestříhané a pustili jsme ho našim spolužákům, kterým se líbilo a setkalo se prakticky s jenom skladnými ohlasy. Video jsme také pustili v minulé úterý paní Benácké, které se video také líbilo. Paní Benácká byla stejně jako při první návštěvě velice vlídná, sympatická, optimistická a sdílná, protože nám vyprávěla další příběhy a v některých, které začala v prosinci, pokračovala. A teď, když už máme celý projekt úspěšně za sebou, bych tomu řekla asi jen, že z něj máme spoustu velice zajímavých zkušeností, které určitě použijeme i v budoucnu. A takhle závěrem bych za nás všechny ještě jednou chtěla poděkovat paní Benácké, že do toho s námi vůbec šla, že se nebála, ale také i všem ostatním, kteří nám jakkoliv pomohli. Děkujeme.